Takže já vás zdravím dalšího videa a dneska jsem se rozhodl, že se vydáme do nedru, takže to začneme hned a doufám, že se mi to v tom nedru nebude sekat, protože jsem to ještě neskoušel s natáčením. Se dostanu do nedru, jenom co jste tady takhle předpřipravil, doufám, že to bude stačit, to co jsem si připravil, ale mělo by. A dokonce mám dva navíc. Fajn, tak jo, jdeme do nedru, řekl bych, že tam budou nějaký nový potvory. A doufám, že se spavneme někde dobře, protože bych nechtěla. Achievement get, we need to go. Dobře. A načítá se to. Krásně nám vyskočili FPS, co se cení. Kolik pak máme hodin? Dobře. O, neteleportuj mě zpátky. Dobře. Vzali jsme si luk a naše šípy na ghasty, kterýho tady pořád slyším. A doufám, že tady budou nějaký nový bloky nebo nějaký nový monstra. Co tamhle to? A řekl bych, že to jsou ty nový monstra, o kterých jsem mluvil. Oh my godness. Já jsem nechtěl, aby tam byly nový monstra. Tak se ještě podíváme, jestli se tam vůbec dá nějak probojovat, nebo jestli se dá jít na nějakou jinou stranu, protože jinak bychom moc šancí asi proti tady tomu neměli zatím, bohužel s tou hlavičkou, co máme. Když není zrovna špatná, já neměl bychom proti ní prostě šanci. Doufám, že ty zvuky moc neřvou, ale řeknu, že by nemuseli, protože mám docela na nízký, ale jenom mi to možná křičí, jenom takhle. 35. Nevím, ale já bych spíš chtěl obyvat nějaký ten nový bloky. O! Ať na to ani nemyslí. Ne? Co to je? Co to bylo? On mě ten kámen zabíjí? To nezní moc fér. O, tamhle to je epické. Někdo padá dolů a na tebe se koukat nebudu. Ale tam nahoře jsem si mohl udělat nějaký waypoint. Co je tohle? Netherite ore. Potom se podíváme na ten netherite ore. Hej, waypoint, brada. O, špatná strana. Nevadí. Ale dobrý začátek, našli jsme nether. Jo, mohl bych si možná vypnout tu F3, protože ta je mi teďka stejně k ničemu. Tak. A Bowmaster. Teďka jsem ho bohužel netrefil, ale aha, němu to nějak neubírá. To je jedno. Necháme ho tam dole. A tady vidím další novou rudu. Takže tady do netheru to byl docela dobrý tah, jsem zajít. A tam je další netherite ore. Takže buď nás to spavlo na dobrém místě, anebo to zase až tak dobrý rudy nebudou, protože je vidím skoro všude. Ale zatím si budeme myslet, že to jsou dobrý rudy, protože to tady teď vůbec neznám. Takže zatím. Světlit. Berem, všechno berem. Hit it. Zombie pigmeni mají docela dost málo životů. No jo, tady jsou prostě trapný, u těch nových monster jsou tady ty normální, který už známe docela dost lehký a jednoduchý. Place it. Těžit. Place it. Aha, tady těch je tady vážně hodně, takže možná, že to nebude zase až tak dobrý, ale pořád to může být dobrý, pořád nevíme prostě. Place this. Biač.
Gádí. Zajímalo by mě, jestli mě tam to vážně začala hitovat ta or jenom tak, anebo jestli vážně hituje. No to se jdeme každopádně hnedka podívat. Ona vážně hituje. Už není moc dobrá zpráva, ale... O! Jdou po mně. Jdou po mně. Já to zvládnu. Tady tu or chci. Nikdo mě nezastaví. Ne, to jsou jenom spajdři. Oh, tak to jsem nečekal. Já jsem si chtěl jenom vytěžit rudu. Dobře, jdeme se podívat na to, co dělá Bloodgem. Meč. 9 mil damage. Co se z toho dá ještě vyrobit? 1 mil damage, což není moc teda. Shotgun. Ale tady to by bylo dobrý. A... co se dá vyrobit tady z toho? Dobře, nic. Ale ten blood, ten něco, tam bychom si mohli vyrobit. A potom to další, to je, jak se jmenuje, ta orka, ta další, to je Netherit or. Normální Netherit or. Netherit ingot. Jak vyrobím Netherit ingot? Dobře. Co se dá dělat z Netherit ingotu? Jo, ten už jsme viděli všichni. To už tady nikoho nezajímá. A z tohohle se dá dělat tohle, ale na to potřebujeme něco jiného. Takže jsme vlastně nenašli úplně nepodstatné věci, ale našli jsme. Což je plus. Mám zapnutý mikrofon? Dobře. A neteleportuj mě zpátky, děkuju. Tam je další, ta ruda. Něco po mně střílí. Nebo taky ne? A nebo taky jo? Budem hodně umírat. Ale chci se tam ještě podívat. Ale zkusíme to teď na druhou stranu. Ne, neskusíme. To byl špatný nápad. Ale tady je hnedka pod tím, jak se tam teďka dostat. 7 šípů, to je málo. S tím nikoho nezabijem. O! To si dělá srandu. Táhni. Já ho nemůžu zabít. On se umí teleportovat. To je takový upgrade to Enderman. Zkusíme to tady tudy proběhnout. Nebudeme to muset probíhat. A asi jo, protože tam hl Spider a všichni tady ty šmejdi dávají rovnou i oheň. A chci tady tu rudu. Zajímalo by mě, jestli mu ubírá, ale řekl bych, že ne. Stejně nemáme na co to použít. Takže to zatím nebudeme těžit. Kraft mluvil ve svém videu o nějakých nových dimenzích. Takže to bych chtěl taky potom někdy navštívit. Teda pokud tam nějaký nový dimenze jsou. No, měly by tam být. Když to říká Kraft, tak to musí být pravda, že jo? Jsem tady, to víte, i psi mají své dny. Takže... už je to vyřešený. A teď... už se pustíme do hry. Omlouvám se. Gas. Měli bychom tak plejtovat s těma šípama. Ale... krli jsme se palbou. O! Oh, to byl lak. Docela dost lagů, ale teď už to vypadá v pohodě. Ani já to nemyslím. Pěkně to tady podpálil, ale vyhli jsme se mu. Ne. To není dobrý. Černá láva. Zase
nějaký divný, protože když to naberu, tak je z toho zase normální láva. Ale takhle je to černá láva, která ubírá úplně stejně jako normální láva, ale je to černá láva. A tady ty kameny nevím, jestli mám sbírat. Ale asi jo, nemáme jich moc. Nejsou zase až tak vzácný a nic moc vzácně se z toho zatím udělat nedá, jak jsem se koukal. Protože nemáme ty rupí bloky. Velký ložisko tady toho. Jestli nás to povolí vytěžit. Hello Spider, zasadil houbičku. No je dobře. Viděli jsme, jak vyrostl. Oh, oh. No skill, biatchis. Jde po mně. Ach, jde po mně. Já vím, že na mě vytýká láva, ale bohužel teďka jsem s tím nemohl nic dělat. Ne, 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 ne. Co to je? To je prase. Ale něco z nich padá. Ne, teďka mě zabili ten Glacel. Kdo to rapunil? Oh, to jsou bugy. Chudá Glacel. Teďka to docela dost dostává, ale... Prčic? On se jednou... To je normální. Pak se to zase jednou bugne. A mám ho. Ne, já jsem to nestihnu sebrat. Nestihnu. Molten Shards. Na to se podíváme. Molten Shards. Co to je? Molten Stone. Jo, z Molten Shards udělám Molten Stone. A bude to mít 10 peel damage a je to... Stejně jako máme tohle. Ale třeba by to mohlo dávat nějaký jiný speciální spell. A dá se z toho udělat 15 damage reduction, to je dobrý. A dá se to vidět i luk. Blaze rody. A ten luk má dva ranged. Jdeme je zabíjet. Věřím si. No. Ale na už bude rovnou portálu. Ale zajímalo by mě, jak se proti ním dá chránit. Ale vytěžíme si tady ten blok. Slyšel jsem někde pavouka. Co padá z tebe, pavoučku? To se asi nedozvíme, že jo? Zase takový bugy vždycky. Žiž. To zase bude nastříhaný. Kvůli tomu. Tak, jdeme asi pro tebe. I coming for you. Pojď sem. No tak pojď. Oh! Fail. Nevadí. Zabijeme ho. Nevím, co z toho padá, takže jestli z toho nic nevypadne, tak to bude smutný. Kdo to tam sakra chodí? Aha, byl jsem můj pes. Už jako malý dělal problémy. To je ale... To je rasistický. Jenom protože nejsem z pekla, co? Vždycky, když tam přicestuju. Já jsem chtěl být hodnej, ale prostě ten pavouk mi nedává na vybranou. Prostě já se musím nechat zabít. Že jo. Kde se? Gasta, ty mě vůbec nezajímáš celkem teďkom. Ne, on to respavnul. Spavnul se. Od další lak.
Já jsem říkal, že v tom pekle to bude občas dost blbá. Po mě furt střílí, mě se prostě nedá pokoj, já tedy. Jo, my jsme to ani kvůli němu nedotěžili. 16. Bude nám to na nic, ale to na nic není další lak. Fail. To mě už to ale vážně docela rozštve. Vždycky takový lagy potom odlagni se. Odlagni se, ne odlagni se. Cajk? Dobře, jdeme si tady už v našem světě něco vypálit. Tady už jsme docela dobrý. V našem světě už jsme skilly, ale tohle jsme stále ještě. Jenom malá rybka ve velkém hejnu. Blooded game. Ano. Vážně se z toho nedá vidět žádný brnění? Nebo tak něco? No asi ne. A Molten Shard? Ne, na to potřebujeme 9. Frozen Shard, Molten Shard. Molten Furnace. Proč se nemůžeme podívat, jak se vyrábí Molten Furnace? Molten Lamp. Ne, no to je to vážně hodně drahej. Šutra. Ale chtěl jsem si dát vytavit. Tady ten meterit or. Ty se nedáš vytavit, to dobře. Ale sehnali jsme si docela dost glowstone. To se hodí. Dá se tady z toho udělat? Protože to bych to klidně udělal. Ne, nedá. Dobře. Nebyl posunutý zvuk, jenom jsem to řekl pozdě. Ah, pigman, do tebe hejtovat nebudu. Ale nelíbí se mi, že sem chodí ty potvary z pekla. Ne, ani na to nemyslí, nebudu. Nechtěl bych, aby tady proti mě šli i pigmeni. Už jsem z dosahu? Ne. Co tam to je, sakra? Tak tam se jdu podívat. Ale to je živočich, ne? Poslední? Nic z toho. Musíme to obejít. Protože to chci zjistit. Jestli se to mezi tím despavne, tak to bude blbý. Je to nějaký žijící tvor? Ne! On se vážně despavnul. A nebo se teleportoval. To jsem věděl, že tam doskočím. Počítá se tady to jako jus? Ne, tady to se počítá jako lak. Není to jako jus. Výborně. Ne, počkej, ty seš mečík? Ne, ty seš střelec. Ježiš, to jste možná všichni. A jenom mi někdo přijde, že má meč a někdo, že má luk. A nebo střílejte mečem, což by byl ten horší případ. Hi, Piggy. Ne, děkuji. Ne, děkuji. To je dobrý, já to projdu tady tudy. Nemusíte za mnou chodit. No, to je dobrý. Vidím pavouka, ale vidím i tam toho druhýho. Kdyby se mě všimnul tam pavouk jenom. Se respawnul tam ten ne, ale už jde po mně, už jde po mně, už jde po mně. Ale s pavoukem tady to nebude možná fungovat, protože on vždycky vyskočí a tím mě zabije. A když zabiju tady toho pigmena, tak si mě budou pamatovat i v pekle, co? Budou si mě pamatovat jako toho zlého strejdu, co jim zabil
kamaráda Pigmana. A nefunguje mi Ečko. Už mi funguje Ečko, jenom při teleportu mi nefungovalo Ečko. Už nevím, co mám hledat tady v tomto pekle, ale... Oh, tady seš. Tak pojď. Ani na to nemyslím. Ne, ty mrcho. Výborně. Taky je z toho Molten Shard. Sice jenom jeden, ale je z toho Molten Shard. A ty jsou dost slabší než tam ty, takže už možná vím, jak budeme získávat ty Molten Shardy. Ne, takhle nikdy neskákej přes útes. Jdeme se podívat dál. Zajímalo by mě, co by bylo v tom hradu. Hej, ta minimapka vypadá hustě. Nic moc zajímavého na tom není, tam nic není vidět. No právě. Hop, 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 hop. Tajný vchod. Tajný vchod. A jde po mně pavouk. Hezky. Tak, teďka se jdeme porozlíhnout po našem světě. Peklo, už mě to nějak nebaví. Hele, to je pro mě důstojný soupeř. No vidíš, to je ono. To je krásný. Jdeme se projet. Stejně potřebujeme nějaký kravičky. Ne, že bych v normálním světě nebylo dost, ale my jsme vlastně v normálním světě. Co to je? To jsou vážně žraloci. Oni jdou po mně. Jsou vážně žraloci. Oni jdou po mně. Ne. Co to jenom zdá? Oni po mně ani nejdou. Hej, o! Oni po mně nejdou. No jo, ale to oni po mně nejdou. To jsou úplně nubí. Podvodní útok. To jsme se nedomluvili, kde bude břeh. Na, in this place. O, ty jdeš po mně taky? To je dva na jednoho. To je teda pěkně hnusný od vás. O! Máš docela dost velký damage, chlapče. To byla poklona, taky si mi mohli říct, že mám velký damage. Noobcraft One was slain by Noobcraft One. Ano, když nevíš, jak se jmenuje, tak to sveď na sebe. Co? Výrobci Minecraftu to tak udělali. Nebo spíš tady toho modu. Tím samozřejmě nemyslím Craft, protože ten... Tak pojď. Ne, oni jdou po mě, ne, nejdou po mě všichni. Tak pojď, krabíku. No tak pojď, plas se. Jak to, že já občas nemůžu hitnout? Napište mi to, jestli má nějaký krunýř. O, když si mě dáváš na jednu ránu, toto seš teda velký kluk. Krab, pořád to tam vidím. No, ne, nedespavni se. Ty si mě pamatuješ? S tím jsem nepočítal. A toto bude těžší, dobře. Takže znovu. Nedespavni se. Ale tady už se zastavíme a budeme pěkně pomalu. Ty prase. Nejdi ke mně, ty prase. A mám tě. Budeme bruslit. Jak se ti to líbí teď? A měl bych si hlídat, kde bude konec tady toho kůzišťátka. Ale, už jsem ho skoro měl. Dobrý. Výborně. Výborně. Teď ho dostanu. Výborně. No, nic nevypadlo. Kilia. No jo, teďka už to umím. No jo. Ne!
Přišel jsem o dva levely, nebo o kolik. Nepodíval jsem se, o kolik jsem přišel levelu. Za to mi draze zaplatíš. Pavoučku, o! Nech mě si aspoň dojít pro můj druhý experience. Protože tady z toho se myslím dělá nějaký brnění nebo nějaký meč. A já potřebuju ty shardy nebo co to s ním vypadává, ty prostě ty klepeta. A mě se nedospavne teď, protože teďka už má jenom 40 životů. Co to po mě? Aha. No, ty mušky už nejsou vůbec nic jim zajímavé. Tak. Mám ho. Tady to jsem přesně chtěl. Krabklo. Krabí klepeto. Už máme dva, ale nemáme tohle. A kde najdu aquatic pellet? Je mohl být někde ve vodě. Ne. Asi ne. Nic zajímavého na obzoru, kromě malého černého. Nigis? Ty jdeš po mně? Thunder Spider. Jsou všude kolem nás. To je prase. Ne, nebudeme nadávat, je to hodný kluk, který mě zabijí. Jdeme se podívat na druhou stranu. Mám tě? Zabil jsem slepici, musel jsem si na někom slabším spravit sebevědomí. Co ty ovce? No já teď říkám. Tady na tady té straně jsme nebyli? Ne, Glacial, nechci. Nechci. To nechci. Lesy, břízy. Creeper. Nebouchej, děkuju. Mám tě. Mě nezajímá, jste slabý. Hej, nepodpluj to. To tě doma naučili, že se nepodpluje. A teď tenhle nějaký buglej, myslím. Protože bych, no, měl bych hnedka přestat hořet. Což je zvláštní. Tamhle ten portál. Jo, takže tam nejdem. Ale ještě co by jsem mohl tady v tom díle na závěru dělat, je, že by jsem se ještě mohl jít podívat dál a tam až umřeme. Tak se spavneme doma a doma vám ukážu všechny změny. I když to skladiště, to jste si asi všimli, že jo? Když jsem si tam pro něco byl. Ten byl nějaký naspeedovaný. No, tak napište mi pod komentář, jestli se vám tam ten nezdál nějaký úplně ultra, že zrychlil prostě. Speedhack. Creeper má speedhack, zabanujeme. Ban. Creeper. Nemám na to pravo moc. Nemůžeme zabanovat creepery. Tomu říkáte fair hra? Ještě máte snipera? No, přesně o tom sniperovi jsem mluvil. A je to, že když mám plný brnění, tak že si mě stejně takhle dává nějaký blbec. A vy jste nějaký větší kraby. Vy jste jako nějaký větší kraby. King Crab, hustý. Nezabíjej mě. Dobrý. Zkusíme King Kraba. Tak pojď. No, hitni ho, kostlivče. No, jen mu dej. Je to taky pěkná mrcha. Tady ten King Crab. A máš do životu. Do tebe jsem se neměl zaplítat. Že by? Tududu.
Řekl bych, že máme taktiku, jak zabíjet King Kraba. Let's do the celebrate. To bude se nám dáš mě, až ho zabiju a mě potom killne ten skeleton, protože... Nebo Hunger by mě ještě mohl mezi tím killnout. Ne, ne. Ať na to ten Hunger ani nemyslí. Co z tebe vypadne? Co z tebe vypadne? No nic. Nic. To je fér, ono z ní vážně nic nevypadlo. Ne, to musím zkusit ještě jednou, ale možná, že bych to mohl zkusit podpálit. Ne, co na to říkáš? Ne, co říkáš teď? Jo, ale to jsou ty píseční. Ne, ne, ne. Sakra. To nevadí, jdu vám ukázat změny. Takže tady to je trošku jinak postavený, máme tady ice pumpkiny, normálně pumpkin doprostřed a ice kolem toho, tady nechybí tohle. Tady to je celý upravený a tady to jsou ice lampy. Tady jsem udělal takovýhle krásný točitý schodiště dolů. Všechno tady úplně kompletně předělaný, osvětlený. Prostě krásný. Tady vchod do jeskyně taky, ještě ho potom budu upravovat, ale to možná taky za kamerou. A tady skladiště krásně, i ten frame, tady bude dřevo, tady bude kámen. Tady bude výzbroj. Bow, který se skoro rozbil. A tady bude bordel. A tady bude něco, to bude jídlo a tady bude možná taky bordel, protože bordelů bude spousta. Tak jo, já vám děkuji, že jste se podívali na tady ten díl, pokud se vám díl líbil, zanechte like. A to bude asi tak všechno pro dnešek. Ode mě, možná proto jsem říkal, že pokud se vám díl líbil, takže máte zanechat like. Ne, tady ta čestka bude na nástroje. To jsem zapomněl. Dobře. Takže to je všechno. Čau. Molten Stone. Molten Stone. O. To jsem nevěděl. To je hustý. Proč jsem na to přišel až teď? To jsem nevěděl. Hej, tak to... Tak. Tak. Tak to jdeme vyzkoušet ještě. Naště díl nekončí, musíme jít vyzkoušet bojování s tím, že to budeme podpalovat. Že to jsem... jsem vůbec nevěděl. To jsem netušil. To je hustý. Jak to, že Ice Sword podpaluje? Jsem nevěděl. Hej, Biačis. Aha, ale musí to být... vyjebané. Oh, pardon. Musí to být normální blok. Ale ne... ale ne... něco třeba jako led. Nebo tak. A tady to se taky počítá jako růz, ne? No. Tak to je geniální. Já se přihlásím, až tam doběhnu a zkusíme ještě něco na toho King Kraba a na tam toho druhýho zmetka. Takovýho toho běhajícího, ten nevím jak se jmenuje zdr. Cestou jsem to zkoušel na písku a zjistil jsem, že na písku to nejde, což je fail, ale můžeme zkusit zabít velrybu. Jsou hrozně pomalý. Ale hodně asi budou ubírat. Ale jsou hrozně pomalý. Jenom ani se z velryby padá, ale chci to zkusit. Velryba si nás vůbec nebude dávat nahoru na jednu ránu. Asi jo. Ale oni jdou po nás všechny. Což je špatné. Do očí? Já mám hitovat do oka. Oh, nedávej si nás na jednu ránu. Ale teďkom tady ten zahradil cestu k našemu nahytovanému velrybákovi. Což není dobrý. Ohni. Tady chci nahytovanýho velrybáka. Přihlásím se, až budu mít trošku méně životu, anebo pokud až umřel. No tak. Umřel jsem.
Dobře, takže to už je pro tady ten díl opravdu všechno. Já vám poděkuji, že jste se na tady ten díl podívali. Já rozloučím se s vámi, chlapče, potom by se sloučil hodně dlouho a to už by bylo špatný, takže čau.